Nachádzame sa v butiku Alo, kde môžeme vidieť a kolekciu jesen-zima 2017-2018. Aké sú trendy v šperkoch? Dobrý deň, tady tu kolekci jsme vlastně nazvali Millennium, víceméně navazuje na naši první kolekci, tečovko, a snažili jsme si ji rozvíjet podle toho, co vlastně našim klientům se líbilo, co hledají, co očekávají. Naše kolekce se vlastně skládá z menších podkolekcí, jedna z nich je Love Message, jsou to vlastně destičky, na které se dají vygravírovat jakékoliv vzkazy vypilovaným osobám, nebo teoreticky i nějaké krátké verše nebo něco, co tomu člověku chcete sdělit a to měl neustále u sebe. Pak vlastně máme kolekci No Ordinary, což jsou jména, data, monogramy. Tady ta kolekce je hodná pro ty, kteří se nechtějí tetovat a chtějí ale nosit jméno svých dětí nebo blízkých dále u sebe. Tak vlastně máme několik kolekcí, které si klient vybere a které si barví zlatá a jméno vlastně necháme udělat na mě, na vytízek nebo jako náramé. Vždycky je tam jeden symbolický diamant zasazený. Pak vlastně další kolekce, kterou máme, tak jsou náramky takzvané šambaly. Jsou to unisexové náramky, takže jak žena, tak muž vlastně je můžou nosit. A vlastně jsou nazvaný Magic Circle. A pochopitelně máme i kolekci osázenou diamanty, naši exkluzivní diamantovou kolekci, kde se vlastně objevují různé symboly, které vlastně jsou na světě tisíce let a stále se objevují. Jsou to symboly vlastně síly, nějaké jednoty, lásky, takové ty ležaté osmičky, nekonečné srdce, tíže, takže to všechno u nás nejde. Videli sme iniciály, ale aj čísla. Koľko trvá gravírovanie takýchto personalizovaných šperkov? Tak ve výsledku klient si u nás vybere tvar nebo nápis, který chtěl zaplatit, objedná si to a většinou jsme schopni maximálně do 4 týdnů ten člověk dodat. Takže doufám si říct, že i na začátku prosince, decembra jsme schopni zvládnout zakázku na váš vzhled. Rôzne náušnice a náhrdelníky sme videli aj s karatmi. Je toto novinka v butiku Alo? Je to úplná novinka, protože i klienti Alové hledají občas nějaké opravdu krásné dominantní kameny. A proto jsme se rozhodli, že i našim klientům dáme tu možnost vybrat si třeba karátové náušnice nebo karátový vyslání. A z toho důvodu vlastně v každém typu Alové již teď se nacházejí na výběr šperky, které jsou právě, do kterých je zapasovaný karátový diamant. Hovorí se, že nejlepší darček pro ženu je šperk. Právě v tomto období před Vianocami veľa mužů chodí pozerať snubný prsteň. Čo by ste, alebo čo by ste mali všímať podľa vás a na čo by sa mali pripraviť? Tak já si myslím, že k nám můžou přijít úplně bez jakékoliv přípravy. My se o ně postaráme. Máme od toho školený tým, aby dokázal od mužů zjistit, jakou partnerku doma mají, co by se jí mohlo líbit. A vždycky vybereme nějaký vhodný vzorek, takže není nutná žádná velká příprava. Určitě vybereme něco krásného. Ako se změnilo správání lidí, co se týká výběru šperků oproti, povedzme, minulému roku? Po čem siahají možno víc, možno méně, jsou odvážnější? Musím říct, že klientům se velmi líbí naše kolekce, právě jak už jsem zmínila, Touch of the Gold, kniha, Love Message. Je tam totiž něco osobního, co do toho můžou vložit a není to jenom šperk, ale je tam právě i něco z lásky navíc přidaného. Takže tyto kolekce se líbí velmi, ale stále máme klienty, kteří kupují, se jim dávám náušnice a přesně vědí, co by ta jejich partnerka chtěla. A zrovna, jak jste zmínila, snubní prsteny, tak to je vždycky hit a vždycky to hit zjde. Spomenuli ste tie jemné šperky, ktoré sa dajú vrstviť. Tento trend bol aj v lete. Pretrváva aj v zimnej kolekcii? Nájdeme takéto jemné šperky aj tam? Ano, je to tak. Vlastně tady ten trend je během posledního roku velice modní a stále trvá. V létě to bylo spíš vrstvení, kde se vlastně hodně používaly i ty barevné šňůrky. Teď na zimu spíše klienti volí to šňůrky v nějakých sítějších barvách nebo univerzálnějších barvách, ale hodně právě volí místo šňůrek zlaté řetízky a právě tu kolekci. Ďakujeme za rozhovor a želáme veľa úspechov. Ďakujeme moc. Naschledanie.